Čau. Ale ještě zahajování streamu, ale tím to ještě nejde, takže... Už. Ale rovnou to vysypu na tu hromadu, nebo jak? Ne, já ti přijedu. Ty už jsi plnej? Ne, ale ty jsi plnej. Ne, teď já to vysypu, tak vydrž. Nebo tak jako... Dobrý, já mám ještě půlku. A když jsem tady, tak jsem si to vysypu. A já by se neměl co dělat. No. A už je to reživě, čověče. No, vidíš to. No, vidíš to. Tak vás vítáme na našem streamu. Mm-hmm. Nula lidí sleduje. Vítáme všech nula lidí. Všech nula lidí, ano. Vítejte. No jo, tyhle, už to tady mám. Máce is life. Jo. Koukám, že nesim. Mně ještě nic nevyskočilo. Ty nemáš asi zvoneček. To už tobě to je daleko. Čověče, já nevím, jestli mám u tebe zvoneček nebo ne, ty jo. Jako odběr mám, ale zvoneček nevím, ty jo. Dobrý no. Pozoruj tě do videa. Ty krás. Ahoj. Zdravím ahoj. Tě do videa. Jo, ahoj, přesně tak, ahoj. Tak, počkej. Ty vole, já mluvím nějak nahlas, ne? No, docela jo, no. Počkej, tak já ho musím stlumit teda. Hej, jak to stlumím? Ne, já se tě stlumím na tom, no. Si tě stlumí na Discordu. Trochu uberu na Discordu. No, zkusím to takhle, no. Sice tě... Já jsem si ho ubíral, myslím, že na 30%, že jsem to dával. No, máme 50, no, zkusíme. OK. Tak to jde zkoukněte, protože já nevím, jestli to to, jestli mi to nešumí, nebo... Jsem si musel zjistil, že jsem měl přepálený zvuk, takže jsem to musel rád níž. Že to šumělo, ne? Já měl bych vyšporovaný zvuk na OBSku moc, ne? Já už 4 sledující, ty. No, tak to je super. No vidíš to, ty jo, to je lidí. To je lidí. Skloni ramínko. Počkej. Nevím, co mám dělat. Jak si to zase... Počkej. Myší, vole. Já vím, ale musím si to přepnout na to, na stroj. Kurva, jsem nechtěl to jet. Dobrý, už to jede. To je zase jedu moc rychle, ty jo. Počkej, já tě stát doženu. Ty jo. To je prdě. Ty vole, to je banda. Banda. Ty jo, Tomáš, mi to zase koplo. To zase spadlo. Hmm. Ty, já jsem zase v soli asi, ty vole. Ne, jsi zastavil. Nejseš, spadlo ti to. Musím tě obět, jestli to půjde. Ty vole, teď jsem koukal na ten chat a mal jsem srmal hromadu. Jo. Jako co na čem hrajeme, myslíš jako mapu? To je moje mapa. To je Soufyho mapa. Soufyho, ty jo. Ne, MC map, máš to v popisu. No, hned máš to dělat, když jsou dva kombajny, věď. Co se piješ, akorát máme jenom jednoho řidiče, no. No. Druhý se odporučil. Nazdor Indro, mám se dobře. To ještě mu tam 11% zůstalo, jo?
Nějaký vůbec vám tam stojí v pohodě. To je v pohodě, už jsem ho vysypal. To já nic nevidím, jako jak z toho můžu vidět, jo. A, jenom nám sem leze. Zase leze. Leze, po železe. Nedá pokoj. Nedá pokoj, až tam. Co je to? Trpaslík. My máme toho mác. Já jsem seklej jako hromady teď, momentálně. Jsem... Dream. Jo, stream. Se vám to seklo. Co seklo? Čekám, až se vlezeš, ne? Tam. Už jsi tady. Mně nejde zvuk? Nejde ti zvuk? Ne. Jako ve hře nebo na tom videu? Jako ve hře. Chci vyskočit do Windowsu. Tak se ti tomu zvuk. No, hezký. Tomu zvuk. Už. Jsem přidal, ubral, už to jde. Mám vy. Na poli. Jo, teď jde to zase proti sobě, to je dobrý. Ne, já jsem se jenom otočil. Takže by to bylo asi lepší vzít. Dolů. Dolů. Ku potoku. Vyklo bramínko. Okay. Tak. Jo, si přejedu tady ty, no to je jedno. Tady byl takový čtverec, který ještě tyjo nedozrál. Já koukám, je to nějak. Že bychom se vykoupali. Jo, pamatuju, že tady spadl ten kombajn, tenkrát. Když jsi dělal tu misi, ne? No, protože to bylo takhle debilně, no. To víš, mě nenapadlo, tyjo, tenkrát, když jsem to dělal, že to tam bude... To, podávat ty troje, tyjo, bebě. Tyhle, 4 lidi následují, to je hustý. Příště musíme dělat pořádnou reklamu. Není třeba, na našem stranu se nic neděje. Pustit aspoň nějakou písničku, je by to hrála muzika nějaká, ty u toho. Pak asi to ne. Tam co? Hodí, že porušíš autorský práva. Máme se nějakou tu free, aby byla již. Jo, nějaký ten no copyright. No. Co takovýho. Já to dojedu. Jo. Tak jo. Pára pojde na druhou stranu. Dokoukám, to je na chybí, tak je na tý, co tam je? Tam je řepka nebo co to je? Nebo tam je žlutá ta. Tam je žlutý čtverec, tyjo. Čekaj, kde v PDAčku, jo? Ne, na mapě tady. Když tady vyběhnu, tak tady vidím normálně... Jo, tamhle. Žlutou řepku, nedozrálou. Taky nějaký nedozrátý, no to je přesně ten kousek, kde vlastně byla nedozrátá i ta...
To řepa. Je to zajímavé. Haký bug. Si. Bugy bugy. Bugy bugy. Ty mi nejde asi padel, jsi hodnej. A ti to tam fouknu. Tak. Já ti to tam fouknu. Dobře, no, když myslíš. Ty bejku. Děkuju tohle. Tohle to bylo okous. Vyžijedy obráceně, jo. Čekej, stůj. Já se otočím, zůstaň stát, prosím tě. Pohodě, já jsem tě chtěl obět. Tak to bude blížší, teda. Kterou stranu? To asi jedno. Zadně to vejš. Myší. Tohle, jo. No. Dobrý. Jsem na maximum. Ne, dobrý, dobrý. Můžeš dát níž, dobrý. Už se to sype. To Mára už odjel, tady ještě kus. Jo, on je tam ještě dole, Mára. Jo, on ještě dole, jo, aha. Tam na druhé straně, ne, přece ten cípek. No, vidíš to. Nekouká do mapy. No, nekoukám, no. Chyba. Ty vole, to kdy bude stream? Dobře. Ale to já nevím, kdy bude stream, až nás to přestane bavit, tak to zavřem. Ježi salám, ty vole. Zdar saláme. Juuu. Vysočinka zavřela. Dokud nepřijde víc jak 100 lidí, tak budeme hrát. Tak dobrý, jo. Tak to můžeme já třeba měsíc zkusit, jo. No, třeba se to po těch dnech nasčítalo potom, jako. Třeba jo, no. To já mám úplně debilní hlas na tom videu. To já taky. To se nemůžeš poslouchat. To je normální. Co? Kdo jsem dal? Byl se sloup? No. Tichuj si u Soufyho. Soufy, ty hovado. Takže stream neveřejný. Já to nebyl. Tyjo, venku je 19 stupňů, jo. To co je zima, tyjo. To ukazuje 19 stupňů. Jako teďko, jo, 19. No tady v tom hlomeru to ukazuje 19 stupňů. Písku je 19 stupňů. No, jinak je, teďko je tak 5 stupňů, ne, normálně venku. Nevím, já jsem se nekoukal, mi dále teploměr. Tak kdo bude dřív, kurňa? No, to musel si to... A nevím, kdo bude dřív. A potom druhý, jo, koukám, tyjo. Preč. Doufám, že pojede nějaký auto ze mne. Vyjíždí na silnici, jo? O, couvám na ně. Jo, jo.
je dobrý. To je super. Jednou jsem to. Ty vole, už zase? Co zase? Chce se vypad? Ne, on se to seklo. Super. Vidím Maro, kde si jete, přesto mohu. Já jsem u toho, u míchárny. U míchárny, jo? To je něco furt si po... Nebo řepa teda. Takže se ti cipe z řepy, jo? Takhle asi ne to, asi nevejdu. Já to také ještě vyjdu zpátky a otočím se. Jo. Já se vidím v televizi. Mami, jsem v televizi. Tak zní bylo ty, školik stála? Budete v dnešním streamu jezdit s traktorem? Já si myslím, že jo. Jo. Tak budem nakládat dřepu a odvážet. Pokud se teda někdo nevíme kam jenom statru, jo. To jo. Což by bylo asi... Což by bylo reálnější. Cover next. Jo, jsem plnej. Jako žumpa. Ale budu to dávat na to samou kopici, nebo to začnu tady dělat nějakou hromadu? Hele, co bude pro tebe lepší? To je jedno, jak chceš. No, reálnější bylo asi nepřejíždět, ale já nevím. No. Ale jak to přejedeme, ať to netaháme ze dvou míst. Pivo došlo. Tak šup do sklepa. Nebo pošli manželku do útvaru. Ty už spí. No taky zbuď, ne? Jo. Všichni stará stále pivo. Se musím nechat něco k obědu zítra, tyjo. Budu vařit, tak musím se nechat k tomu pivo. Až takhle, jo. Co mi uvaříš?
špaget. No, já, ty jsem dělal dneska, no. Zítra bude nějaký maso s bramborama. Mm. Jo, v sobotu šetříte a v neděli se došoupnete, jo. K neděli je svátek, viď? Tak musím mít sváteční oběd. Arax, jasně, to slavná. Co film bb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 
Oj, za měsíc už hrát nebudem. Víč? A jaký pravda? Jestli ty nepřevedeš. Nebudu převádět. Ale je lepší postavit novou, viď? Přesně. To převádět. Přesně tak. Mě to stačí u tý, co jsem převáděl já, ty vole. To je takový práce zbytečný, ty. Stejně nemám ještě hotovou, ty. No. Já si potřebuji udělat nějaký nový věci na to. Do nový mapy, aby byly. Uvidíme, jak to dopadne. Kdyby jenom pět, ty. Co pět? O, Hornex tam píše, bude v 19 pět soufin. No. Tak říkám, kdyby jenom pět, ty. Můžu tě uklidnit, moje tam nebude, tak je to dobrý. Tak kdo by taky chtěl tvoji mapu, viď? No právě, takovou sračku. Ty to má jenom 100 000 stažení, ty. Kolik, no, viď? No, teď jo, jenom, no. Kdyby to byl stroj, tak už jsi na 500 000. Co jo? Tvere jsi zase, Máro, ty vole. Na druhé straně, viď? Jsi úplně na druhé straně, no. Mlíno. Tak se uvědeme kolečko. Což prejsnu o ty. Kolize. Mlha. A byla mlha, že se dala krájet. Byla taková mlha, že i ptáci chodili pěšky. No, a nech si máš pravdu, že to je ta horší verze, no, bohužel, no. A ty vole, sloup. Ty kr... Tak jo. Jsi vzal sloup? No jo, vzal jsem sloup, no. Je to, co se kouknu na streamu, až to tam bude, ha? Jo. No jo, no jo, pěkný, pěkný. Ty jo, ještě ty ve stromy, jo. Já jsem zapomněl, že tady, tady jsou ty. Toto. Zandej ten komín. Už jsem to zandal. No to víc nejde, musí složit x-kem, víš. No. Proč já vlastně takhle debilně, když ty budeš určitě na druhé straně, už půjdeš na druhou stranu, viď? No samozřejmě. Či tady vemu ten souvrát na druhé straně. A myslím, že to stihneš. Tak jsem si objel celý políčko. No. Vtipně. Jsi se podíval, co je tam novýho. No. Jezdí po té trávě, myslivcovi, bude steklej. Si vylíže. Čeho? Prdel. Až fuj. Ne, ucho. Já tam nemám 18 plus, tak lídek. Jo. Ale Martina, jak ty, že nechrápeš? Čo, Marti? Se asi nudí, no? Víte se, poříte si, mě lítka mývala. No. Ty vole, jak jsou lidi akční ve čtvrt na jednu, viď? Čumí do počítače, ty vole. Ty vole, on už je čtvrt na jednu. Jo, ty už si odjížděl, já se tam spíš. S nima. A to, full.
Tady auto nesvítí, to je dobytek. No. Tak jedu na silnici. To je normální, jako jaká potkám plné auty, co nesvítěj. V reálu, veď. No, ještě mají telefony u ucha, to je. Jo, ty jsou nejlepší. Taky vraždil. Na otočku, jo. To je vražda, napsala. Tady, jestli budeš má co natáčet někdy v jednu hodinu odpoledne? Ale nebudu. Protože v jednu hodinu noci je větší klid. Teda zase fakt, že sem přijde 6 lidí, jo. Ale já to nedělám pro sledovanost, já to dělám pro zábavu. Jo. To víte, no, čmelák si lítá jde s pardálem, no, po světě, tak jsme přesedlali. Taky se musím na konci 17. vyzkoušet, tyhle ty stroje jsem ještě neskoušel. To jo. A je škoda, že nemáte tu rupu, ty, to by bylo asi to. Já mám. Mára je jedinej, tak dokoupit ještě. Ty vole, to už se mi nechce teďkon. Jo, Martina, děláš to pro těch 6 věrných, ano, přesně tak. Jeden z toho je Tomáš, a druhý Mára. Ještě, že mě se to nezobrazuje, jo. No, takže jsou tam 4, no. Že bych nahodil další 5 účtů, co mám ještě. Ne, radši ne. To je že bys jich měl 11, jo. A nek si to víš, že jsem vůl, já to vím. Tak, vysypeme to má. Sip to sem, budvore. Peru ti to tam pod proudem. Jo, vidím, no. Zvykli z práce, veď. Jasně, se těším na FS19, jako všichni. To by se netěšil, ty. Hlavně na tu bžundu, až to bude všechno předělávat zase. Jediný, kdo se asi netěší na 19, tak jsou takový ty, co zamrzli na 13, ty. No. Jaký fascinuje. To jo. Ještě jsem se nepředobjednul. Jsem se někde objednat, tyhle. 19, jo. Sedem, že jsem prokoučoval ten na tom CZCčku, tam zůstala ta cena furt 1000 Kč za tu sběratelku. No, aby to ještě nezvedli. No, oni to zvedli, ale těm, co mají objednánou, asi to nechají, víš. Nevím. No, protože... co uvidí. No, to uvidíme, no, salám to. On nám to salám řekne, no. No, právě, no. Ale se na druhou stranu sběratelku nepotřebuji. Kdo je to Mihá? Nevím, to je nějaký vůl. Asi mi to nevíde. Kde seš? Přímo uprostřed pole. Jo, už tě no ty vole. To prosekám. Řízni to do toho, sem. Si budu muset. To ti nevíde, tak udělej. Teď jsem ale srazil tu kampeličku. Ty vole, stejně mi to nevyšlo. Nevyšlo ti to, no. To nikdo nevidí. Ne, srovna stojím proti tobě akorát. Nikdo to nevidí. Sakra. Jedu tam. Tak pojď. Stůj, je tam sloup? Já vím. Teď jsem ale udřel kampeličku, očkej. Bach auto. Ne. Počká. No, jsi tam nedal ty značky, viď? Já jsem ti to říkal, i tam značky, jo. No. Jo, já se taky musím koupit lepší PC. Nechceš mi na něj přispět?
Já taky. Třeba 40 tisíc. Ne, mně stačí 10 tisíc na grafiku. No, vlastně jo. Jojo. Já to nechám asi po novém roce, ten nový počítač. Asi budu se počkat, až se na tu grafiku našetřím. Co to jako Vánoce, to jsou zase výdaje, tyjo. Tyba, to mě nepřipomínej, jo. Dělo by to vydávat sportce. Jo, nějak se nedaří. Dneska jsme lepili dopis pro Ježíška, jo. Jsme vytáhli časopis z hračkárny a vystříhaný je to nejdražší, co bylo v celém časopise. No, tak máš na co šetřit. Já vím, že to není kampelička, no, je to kaplička. No. Ty vole, já prosekávám pole. A co? Já trefím se akorát na sloup. No. Ose. Nesleduješ GPSku? Ne. To víš, to musel dělat nějaký asi elektromaniak, ty no. No ty vole, nepovídej. Jsem si našel ty schémata od sloupů. A ti jsem si normálně ty... Normálně rozměry ne. To co normálně jsou jako normy ne. No. Tak jo. Anexy já mám 960 teď. 960. To je náhoda, já taky. A každý od jiného výrobce. No to jo. Já mám Aušu. Já mám od Gigabitu, ale chci bude mesíčka si koupit, aby mi to ladilo s deskou. Vlastně. Tak, ty jsi hotov? Uáááá. Mám dělat vy dobytci. Ty vole, no před... Dík. Ale sorry no. Já jsem zapomněl na brzdy. Dělá by se mi nějaká 1060, no, 6 GB RAM, ale ona furt stojí 8500, idioti, ty vole, neskutečný. A to... To je různý ceny. Ty vole, pěkná soupravička tohle je. To co řídíš, jo, to víš. Ne, to je, jak jsme stáli vedle sebe. Jo, takhle jsem byl jako... Myslíš, Martin, o tu restauraci? No, já se nedivím, ty. Jo. Tak, kde jsi zase? Klacku, kde nevím, jak kde jsi? Jsem... asi zase na druhé straně. Ty vole. Než by si mě čekal. No, zase si jezdí u myslivce, ty. To máš nějakou pěknou... No jo. Pěknou na hajnou, veď. No to si píš. Ty vole, ten kravál, ten volant dělá, ale rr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 
Počkej, tak teď si kde? Ty je tam lhami sere, už aby se mohl zvednout taky. Jo. Já jsem jakoby směrem u poli 15. Ne, ty si na konci koukám. No, no, no. To si hodím prostředkem tady, počkej. A ještě tady projíždím ty, ještě tu souhrač. Jo.
To nevím, jestli se tady otočím, ty vole. No, ono s řepným kombajnem toho asi moc neproseknu. Teď. Ty vole, mohl bych přestat taky lámat ty řádky, ty vole. Ničitel řádků. A tě vidím. Ty vole, ono to fakt lojde, ty vole. To je zajímavé, že to na druhé straně to řádek umaže, ještě o ní nejsem, ty vole. Hmm. To je vtipné. Ty vole, jsem plnej. No, teď už se tobě řítím. Jsem se zadíval na stream, ty jo. Na stream se nekoukej, to točí nějaký debil, ty vole. Dobrý, stoj, jak to přijedu budíš. Když mě ty 3 giga přijdou, málo no, já nevím. To je aspoň 6. No, já to beru podle toho, co mi ukazuje na týhle 960, to je 2 giga jenom. A vytížení, když jsem zapnul nějaký senzory, tak mi to ukazovalo plný vytížení. Tak nevím, co by to ukazovalo při těch 3 giga, no, tak jako nevím. By to bylo asi jaký na hraně. Tak proto říkám, že už si radši připlatím. Sice mi to sere, ale... Kurva. Kde? Ty jsi taky plnej? Ne. Prdele, už to je. O co se zapích? O sloup. Ne, ty vole. To víš, ty no? Sloupy nám dávaj. Tady jsou ještě docela, to jsem přemýšlel, že ty, co jsou tady u silnice u kraje, že bych dal jako na prostředek, ne? No. A pak povám, ne, já dám na kraj, ho, protože to by tam člověk potom neprodal nic, nesklidil by vůbec nic. Ho. Hlavně s postříkovačem. By byla sranda. No já nechci, já to mám taky jenom na farming, právě proto o tom mluvím. Jiný hry teď mi tolik nevemou v té grafice. No. I když je teda fakt, že Call of Duty nový, to už jak si moje grafika nedávala ani náhodou. Moje jedničku, ale. No, tak samozřejmě. Tak jedničku ti pustím těho 10x najednou, tyjo, klidně. Nevytahuj se. Nej to hezký. Ne, tak ti říct, že to, že... Jednička nemá žádný záhu na kompa, tyjo. Je teda za sebou, jo? No ty vole. Já to má nějaký ty hrbovatý. Jsou no. Ty, co nejezdí přes GPS. Přesně. A spolu toho neusnu. Já ne, tady na té straně jsem ještě nejel. Začíná se to jak lagovat, to je hezké. To asi vtipné, ty. To moc hezký není. Jo. Lepší jsou ty, co vynechávají. Ty vole, Lua Klostaklas, kura z čeho, ty vole. Vole, co to tady děláš za prasárny, ty. Ty vole, mi tam hází ten Game Extension Module chybu, ty vole. Čekaj, já jsem u mě. Mně nic, ty jo. No, mě tady vyhazuje warning, ty vole. Lua Klostak, vole. Meský, vole. To. Jsou ty sračky, které tam mám. No, nic. Je zajímavý, že mě to tady nic neukazuje, ty jo. Vidím. Ale za to může mapa, vole. To říkám pořád, vole. No. Ty vole, já jsem pomalej, kurva. Nestíhám, nestačím, ani si to nestačím, jedu a žení. Počkej, co jsem chtěl říct? Já nevím, co jsem chtěl říct. Já taky nevím, co jsi chtěl říct. Jo, že LSko normálně nemá optimalizaci vůbec od začátku. To nemá. Ale ono má, ale musí hrát originál mapu, no.
s originál modama. No to... Pak ti to zaručí, že bude fungovat i na tom, co oni mají napsáno, ale jinak ne. Pak stačí pár modů, třeba jako od banána a podobně. A... No, přes. Pak je to pičou ke zdiho. Tak od banána nemám ani jeden. Jak ne. Máme svý koně, vole. No, přesně tak. Třeba Máru. Nebo Mácu. Ne, no, od toho banána se to dá někde stáhnout, jo. Na Facebooku asi. Bude na Facebooku, nebo určitě na Hovinkách to bude. Jo, Houňa. Tam je všechno. Jestli to laguje kvůli těm klastakům, nebo je jenom jako kvůli tomu, že se zvedám hlavu. A zvyšuje se dohled. Já mám taky čas anexy, protože nemám peníze, takže si... Takže až já budu si chtít něco koupit, tak už to, co jsem chtěl mít, nebudou. Takže to bude stejně jedno. To už bude zastaralý. No to už je zastaralý teď, veď, jako. No. Já to nestihnu, ty vole, on tam na té hřebce jede jak blázen. Ti ten průsek tam hodí, veď? Hm, to je dobrý, jo. Ty vole, furt říkám průsek, ty vole, teď... Ach, stůj. Tím nesekáš. A já říkám hřebka, ono je to hřepa, vole, takže to je no. To samý, vole. To je to, dvě gumy se sešly, ty vole. Ty vole. To zítra vymažu, vole. Zahraju si na čmeláka. No. Zajímavé, že na tom času vždycky streamu, jak se mi sekne video potom. Takže tam já nasleduju. Když se to koupíš, tak bude 2080 nejslabší grafika. Děkuju, to potěší. No, to jsou ty RTX. No, ty vole, já jsem koukal na to, na ty grafiky a to je šílený, ty vole. Ty se všichni posrali zase, ty vole. Ty jo, laguje to, hoši, laguje to, serem je to, ty vole. Dím, ty jo. Se schválně podívám, počkej, já se podívám do toho, do logu. Kolik tam toho nasázal ten klastak. No, pěkný, jo. Ty vole. Super. Zkusit, já nevím, restartovat hru, nebo ten mod dáme do prdela, no. A co to je? To je takový, tak ti to třeba ukazuje ten název tý podiny, co tam máš zrovna. Jak to tam vždycky probujkne. Vidí. Jak máš vlastně litry, tak vlastně vždycky jsou tam chvilku litry a chvilku ti to ukáže, co máš za podinu. No, nebo když vylezeš ven na pole, tak ti to ukazuje, že to je strniště po řepce. No, no, no. Vlastně. O, Jardo. Tak uvidíme, no, když by se to, tak to zastavím. Stupnu stream. Ty jo, kde je plnej? Tomáš, ty jo. Kde stojíš? Jo, tady dlouho ještě vidím.
Dobrý, už se řítím. U tebe, u tebe. Jo, vidím, vidím, vidím. Josh je tady. Ty krás. Hej, koukat. Kuk. Kuk. Zdravím mistra Joshe. Dámy, ty vole. Ale nedám ti. Včera jsem to dostala, ty. Ty jsi vůl. Ach jo. Ne, mě už hrabe. Ne, to nám všem, to je v pohodě. Jo, ty děláš ten rast, vlastně, no. Jsem plnej. Zadni to. Tam mlátil zombíky, ne, zase. No asi jo, já nevím, no. Tyhle ty hry nehraju, takže... A, taky ne. Já jsem zemrz na farmingu. Jo jo. Ty vole, lagy, sere mi trošku, by se mi obraz, ty vole. Fakt super. Hovno. To je piču. Dál bych si pivo, ty vole. Tak se dej. To bych musel do ledničky. Ty vole, tak buď manželku, ať ti ho přinese, zavolejí, te, zavolejí telefonem, vole. No. Asi nemá knutý zvání teda, jako. To by bylo asi nevím. Já když bych houknul, že mě uslyší. Ty vole, něco jsem zmačil jinak. Ha, já to bych chtěl slyšet, co ti na to odpoví. Ty vole, pak už bychom se asi nezahráli, protože by mě zrakvila. Ale Arnexy... Říkají, že Ryzen je lepší. Nebo Ryzen teda. Nevím. Já nevím, já bych to nějak nechtěl. Tak já jsem vždycky na AMDčkách, jo. Tohle vlastně, co mám teď, jak je první intelácký procesor za celou moji anabázi s počítačem. Kariéru s počítačem, ano. Mára je zase kde, ty jo. Umí chárny. Jo, už se řítím. Oši, jo, jste nějaký rychlý, to jo, koukám. To víš, asi na serem. Malou kapacitu, no, no, vy se nevyprázdníte úplně. Ty jo, tady hází s tím ocasem, ty jo. To neříkej na streamu, ty jo, co tady dělám s ocasem. A ještě se nevyprázdní, ty jo. Ty jo, co je? Nevím. Dost to moc dolů, víš? Je to vejš. No. Čekáš na vodní chlazení, jo? A jo, to vlastně budeš potom dělat ten streameček, jak to montuješ. To bude prča, to se mi líbí. Jo, toho kompa v tom stole. No. Dobrý, jsem full. Pak ti ho sežre červotoč. Červý toč? No. To na moří. Víč, jdu spát, ty vole. Co se stalo? Tě to vykoplo. No co to je dnes? Nevím, asi tě to nemá rádo. Tak se schválně podívej do logu, jestli tam nemáš taky ten Luvacast, tak z toho... tu chybu, jako mám já. Bych se ani nedivil, že to dělá ono. A víš, tak to je mod, vymažu. Bože, mořem, namoříš to mořem, no. To jo. Kurva se mi
pohybuje myš, aniž bych chtěl, ty. Co máš v logu, Tome? Tyvo, nějaký error v drive controlu tu mám. Ty máš zase jiný, no. Takže... Ty vole. A já tam nemám nic. Ne. Jak tvrdí 99% hráčů, já mám log čistej. Hajzle. O nic, ještě vás jednou zastavím. Jasný. Okay. A musíš rychle, už jsme skoro u tvýho kombajnu. Chovám ocas. Tak si přeskoč. Proč? Já tě obědu. Nakoupen anexi, proč bych nadával Sofio? Sofio za to může vždycky, to je normální. To může za všechno. To může za to, že jsou drahé grafiky taky. Stejně to v CCCčku uměle natahuje. Ne, Joši, já tam mluvím jako tak, no, ale z toho rozšíření a nevím proč. Jo. Sere mi to a asi mi to kvůli tomu i laguje. To je na píču. To jo. Vole, pěkně mě tam objíždíte, koukám. Ty vole. Jsi to vzal nějak. Lokals, tak. Game Extension Module. Jak tomu jebe? Čo ti jebe? Pičo, se to stalo, kurva. Už asi to dostalo maxima, ta hromada, ne? No a postupně popojíždím, no já nevím, jak je ta kopice. Ta hromada je jako zvláštní, udělá takový trojúhelník, tebe. No je, no. Tak by to mohli kurva vychytat potom. No uvidíme, jak to bude vypadat v 19. No, to bude zajímavé asi. Ujo. Máme 6 sledujících, to je super, tyjo. Měli jsme 7 už. Tyma, někdo odešel, ani se nerozloučil. No, tak bych se taky naučil s takovým debilama, jako jsme mi věděli, jako tak. To je bůh. Co bys chtěl? Ty vole, zvedni to rameno zase, máš ho úplně dole. Ti to vždycky kopne, tak ti to srazí to rameno dolů. Jo.
Jo, plno. Jako čtvrtek, pátek taky vybírali hry. Jo. Taky s Homerem. S Homerem Simpsonem. No. Ty vole, mi nějaký spaní, jo. Ještě dobrou. A díky za návštěvu. Je to pro mě čest. Zase někdy. Ho. Někdy příště. A nebo spíš nikdy. A jo, někdy to jo, ne. A tím přemýšlíš. Štefan letěl. Tady neletí nic. A on se to každým ukazuje jinak, víč? Tak já jsem Joši ani nevěděl, že budu streamovat, takže ono. Původně jsme měli plánu od 9, viď? No. Jak to nevyšlo? Pak se to zdrželo, no. Tak jsem to zapnul jenom tak, pro tu prču. A tak on nic si nepřišel. No, to právě tady. Řepná kampaň ve třech. Z toho jeden pořád vypadává. Ty vole, auto. No, rybura do aut. Jezdí jak prase, ale. Cik, jako. Na to nám popíry, veď. To je sestavička, to je sestavička. Pídy to nejezdí. Nebo pídy to nejezdí? No. Ahoj, čau čau. Ahoj. Maj se. Kruci. Se tam tam poblil. To je dobrý.
Tak stůj. To já chtěl brzdit, čověče. No, jsem plnej, no. Máro, jedeš proti mně, nebo jedeš na druhé straně? Já ještě jsem se neotočil. A jestli chceš, tak to vem a přejedu na druhou stranu. Tak já to doberu. A už máme jenom 4 sledující. 5. Já vidím 4. Musím dát Klausovu zkratku někam na to, ty jo, ne. Na vysypání, abych to vysvěděl. Jo, na to budu uhromat, jo. No, bych nemusel to, musel mačkat dvě tlačítka na klávesnici, viď. Jo. Kouká, Facebooku někde ukazoval, jak si vytvořil panel. Jo. Nějakého joysticku, no, koupil někde v tom, v nějakém elektro. Krabici, která byla jako odstupňovaná, ne, taky. No. Byla nižší, pak vyšší a dal se tam nějaký tlačítka. Hmm. A jenom spínací, že jo, aby to jako... No. Bez toho, bez vlastně... Bez zajištění, že jo, jenom. Jako zmáčení tlačítko, ono to zepne, že jo. No. Tak. Máče, tak v pondělí taky musíš nastreamovat tvé pracoviště. To ne, to nejde. Já nemám data. A já pracuji ještě, kdyby streamoval, tak to můžu zůstat na poli, jo, tady rovnou. Ty vole, telefon jsem vypnul, tak máme za sebou dalšího sledujícího. Sklo pramínko, Tome. Už jsem tady. Vypli prout. Kde? Telefonu. Jo. Nespěj. To jsem nějaký ozývaný, to je hrozný. Si tady na nás normálně otevírá hubu. Pá, jsem dobytek, to je hrozný, jo. Ty vole. No, ty vole, další takovej, vole. Ty máš se povídat, ty. Jste banda teda. Ale je to nakažlivý, no. My jsme FCF banda, vole. No. Tyve, doufám, že mladej brzo přijde, táto stávej. Ho? Ty řekneš... Šest ráno je tam. Ty řekneš, ještě spát, je tma. Počkej, ono se dneska mění čas, ty vlastně. Se mění čas, no. No, ve dvě hodiny tak. Budu, ve tři hodiny budou dvě vlastně. Tak, no, tak dejme tomu, že teď teprve půlnoc, no. To asi je pravda. Ty vole, můžeme jít non-stop. Skoro. Non-stop. Já chci jít non-stop. Ty vole, jsem vždycky chodil rád chlastat, ty vole. Vždycky jsem mohl přijít o hodinu později. Jo. Já zase většinou měl v těch barech pak zavříno, protože jeli podle starého času, tak... Aby se to nemusel... Chceš dát řípu, ty jo? Co jsi si dal řípu? Že mi nechce makat ten kombajn. Sklízí, hajzo. Nesklízí? Ne.
A není tam taky nezrala ještě? Musí si to zapnout. Já to mám zapnutý. A je to asi moc ve vzduchu, si myslím, v tom kopu. Tak kdo přejeď, nebo to zavořem. A já zkusím je, to uvidíme. Pomalu, pomalu jedeš. Ale mi to nežere, tyjo. Pět. Hezký. A když nám to sukuje? Tak co, funguje to nebo ne? Už to jede. To nějak zpamatoval. Jsi to dělal jenom tak, veď. To je nějaký připustřed. Bacha, tě nezajedu, tyjo. Se vydáme na motáž na šnek, tyjo, co pak s tebou? Že jo. No, necháš ho ležet, když tak. Tak. Dobrou, Marti, dobrou, dobrou. Dobrou. S kobrou a mambou zelenou. Čau. A ještě prosklepcem. Předsedo, šli tu nějaký děti. Stojí. Ti trochu osypu to, jo. Moc ne, ale trochu jo. Ty vole, znáte ten vtip, jak zastaví policajti řidičku, že překročila 50? Ty ne. Ty vole, tak policajti zastaví řidičku a říkají, paní řidičko, překročila jste 50? No řidička vykoukne z slovníka a říká, ne, ne, pane policisto, já jsem se jen nestihl namalovat. To je blbý. Dobrý všem, kteří jdou spát. Ahoj všem, kteří přišli. Tam ještě někdo kouká, jo? Asi jo, ještě tam někdo je. Ty mají výdrž. Uvidíte, se tam občas někdo najde. Uvidíte, co jste ještě neviděli, uslyšíte, co jste ještě neslyšeli. Pohodlně se usaďte. Jo. Váš fíkový list. Ty vole, když jsem slyšel poprvé, tak jsem se tlemil jak blbý. Jo. Ale Valžána jsem dlouho neviděl, tak nevím, jestli vůbec. Já taky ne, čověče. Nevím, jestli ještě streamuje nebo ne. Asi jo, asi mu najde fakt na tom Twitchi. A nějaký jiný hry, mi přijde, že tam vyskakujou. No on už nějak farmingy mám pocit, nehraje vůbec. Nevím, tak
taky čeká se na 19. Je to možný. Ale Štefan tam letěl, tyjo. No, taky ho vidím, tyjo. Kdo je full? To Mára je full. Tomáš je full, Mára není full. Jo? Ještě ne. Ještě ne. Já už se řítím. Ale sklepti to trochu do... Půra auto. To jezdí auta po silnici, ty vole, by to řekl. Nekecej. No jo, když ty se otáčíš na silnici, no. Kdo to blátu bude uklízet? No, asi to uklízí samo. Kurá, ta mapa je pěkná. To rozjezdí auta, je to. Zase musím pochválit, jo. No. Tak je to prakticky jediná mapa, co hrajou, tyjo. No, tak tyjo. Když nepočítám občas, když testuju něco na základní mapě. A já jsem si pákám, tu s klukama, to Strádově nebo na Čmelákově, no. Já Čmelákov mám, ale člověče nějak ani nehraju, tyjo. Že ono tam jako v jednom je to naprd, no. To. To je jako tohle to taky, když hraješ v jednom, to je to samý, jako. No, ale zase tady nemáš takových výrobáků. No, ty jsi měl 15 a ty fakt byly k čemu. To já to hraju i v jednom. To ty jsi blázen, no, to vymíjíme. Já jsem si 15 zkoušel ty výrobáky na datam, ale to nevím. No, tam je vlastně nějakou tu varnu na brambory a takový, ne, ty mám pod... Jo, to byla ta, no, to byla, no. Nějakou tu třídičku, nebo co to ne, bylo? Ne, to byla myčka na brambory. Nebo myčku, no. Pak tam byla varna na brambory. No. Z toho se dělal ten šrot potom. No, že se brambory uvařily a jo, to bylo, to mělo smysl, že to bylo prasečáku, veď, takže. No, to jo. Ahoj, Denisi. Chtěl vlastně bojí prasečáky od Maru, a věď. Jo. Kdo má víc? Mára. Já mám nějakých kolik. Ty mám opatrně tady kolem mě. Stojí dopravu, klidně. Přepěš. Si píšu. Mára, pokuta. Tak to on nechce do toho kop... Ukáž, jak strhl už, tyjo. To se to asi rozjede. Tybo, já nevím, jestli dneska dám to odvážení ještě, tybo. No, jak to neodvezeš, nejde spát? No, přesně, jo. Drt. Drt. Hrc, prc. Cel link. Tyhle, tak jsme tuhle byli zase v Brandýse. Ty prdele, jo, co jste tam dělali? Ale byli to čelákovic. Kupovat do čvára, ty vole. No. Tady prodejce do čváru není ani ta. U Mladý Boleslavy, tam je ono. Tam je. Jsem tohle vypnul, prdele. Dělej si pse.
Chtěl by to přijít nějakou tu muziku asi jako podkresnout. Co jo, no. Pár, když zrovna neříkáme, tak by to bylo asi ideální. Ty vole, už naše na to sedu. Koukám. Se mu to upadlo. Asi jako panec, ty jo. To je tou mapou. Nevím, nějak to nedaří dneska, ty. Ne. Hele, tak čus. Jo, hele, tak čau. Měj se, čau. Čau. Koukám, že tohle tam má Airbličko, veď, čověče. Co jo? Ten Holmer má. Ano. Ten sklíže má, ale tam ten ne, čověče, ten. Ten překladák, jo? Ten překladák ho nemá. Ano. Zajímavé. Se to nechali nějak zapnout, aby to taky měl. Nevím jak teďka. A už tohle krámo vypnul. To máš fotil? Co? By to máš fotil? Co fotil, nefotil? Jo, něco tam šoupe, jo. Tak asi jo. Hodil tady nějakou fotečku. Tak jo, tak jdem. Šup. Tak jeď ty lano chulínej. Co mu nechce moc? Ty rozjezdy to má hrozně líný, jo. Jo. Ty bo, žigula jsem tady naboural. To je v pohodě, to vyklepem. To jo. Ten překlad nějak je koupený, jo, s tím Holmerem. Tenhle ten jako, nebo je taky jenom půjčenej? Myslím, že koupený. Jo. Koupený, no, protože já jsem tam neřídal, tam máš to na volbu, buď tyhle ty kola, nebo nějaký jako dvojitý tupláky. A no, se mi právě nelíbilo, jak jsem tam vrátil zpátky tyhle ty normální. Jo. No, tak asi. A mě sklizí, no, viď? Rovnou vysypeš tady, nebo mám tam dnes ještě? No, můžu to vysypat, viď. Asi jo, já to složím. Tohle. Podvezu to na farmu. Jestli teda přejdu mostek, ovšem. Jo, bys. No, koukám z pohledu z kabiny, tak nevím, čověče. Ty vole. Já jsem ho přejížděl s tím.
jestli se to nahoru ještě vyhrabe. Jo, prázdný, jo. Plný by se asi nechtělo. Kombajnem jsem koupil, nebo... Jeden jsem koupil, jeden jsem pronajal. Tak to je vrát ten pronajatej. To byl ten, co tam, to byl ten Tomášův asi. Byl ten Tomův. Hmm. A jestli mi tam vymeš teda ten... Jo, toho... Kimauze. Co mu dává. To pronajmu. Jo. Žen, dvě ceny jsou. Mě to laglo, jak si. Jo. Hmm. Čověče, já nevím, jestli s tím kombajnem projedu přes ten most. To asi ne, čověče. Jo, čověče, projedu. Široký jsem udělal. O? Jo, zavezu na myčku a až skončíme, tak to už plouchnu. Tak, kde pak máme? A co to kurňa bude? Jo, on je to jako traktor. To je ale vůl. Co jako traktor? Tohle ten Mickey Mouse. Jo. Ty vole, parkovací brzda, jak se vypíná, kurva. Ty vole, nevím, jestli delete nebo endem. Jedno z toho. Endem. Jo. To je šílený stroj tohle, ty. To na ten poznak, veď? No. Teda. Ty vole, víc jsem, to má nějaký skluvený kolize, já jsem se zašprejc, ty vole, mezi vratama. To je fakt super, ty vole. Podaří se ti vyjet. Vyjedeš. Tak, resetuju na farmu. Počkej, kde to má? To je to žádnou kolizi nemá, kurva. To vypadá jako na pravý straně, kde by to mělo, viď. No ale přitom tam nic není, jako. Když jsem se podíval, tak tam nic není, počkej, zkusím. Už. Stačilo to rozložit, složit a to, to je nějaký. Jo. Hmm. To je nějaký divný. Si vemu. Jsem ani nevyjdl ten. Na tu silnici. Jde proti mě auto, tak jsem asi uhnul. Po té úzké cestě. Ne, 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 na tý. No, tak úzká není, no. No, odstrčit to auto nejde. Ne. Veď. To teda nejde. 19, taky asi nepůjde. Jestli to má uzit, které má asi jo, viď. Co je to? Ne, přemýšlím, čím to budu odvážet, to asi traktorem. No, já jsem přemýšlel, bych si možná ještě vzal, že bych
jsme nakládali dvě auta, že bych jel třeba s tím kamionem. Máme tam něco, nemáme, věď asi. Kamion nemáme. Ale když tak můžu pronajmout. A máme tady Míkova Tatru, nemáme asi, věď. Míkova Tatra tam je, ale... Nevím, člověče, jestli tam máme korbu. Jo, tam si vážní korba, ale to asi nebeme řípu. Ne, to bych na toho nedával teda jako. No to ne, tak jako taky se to dělá, ale... Ale... Myslím, že on tam nemá. To je jedno. Člověče, veme. Můžeš s tím vozit řípu? Ne, nebudu. To je prasárna. To je hrůzný stroj, ty vole. To otočíš, jo? To jo. Tak tady vrtí ocáskem pěkně. To padá. Kurva. Co? Se až prečnul, ty vole. Nevíš. Čekaj, já ještě zkusím. Ne, tady vlastně drive control není na... Jo, je vlastně na ty. Jo, na závěrky a na to, veď. Jo, on měl by být. Jo, je, on se tomu ukáže strašně malinký. No, je plno. Jo, mi to ukazuje. Jo, 100%, no. A počkám. Dobrá. To bude rychlejší. Ne, jsem měl spíš po tý. Ne, to jde určitě ne. Jsi možná jo, viď. Měl jsi jest normálně po tý hlavní a tam je to rychlejší. Ono do toho kopce bych se tam asi blbě škrábal, tak. Přesně. Hele, chyba. Jaká? Koukni na video. To jsem si nevšiml. Ty vole. Jo, auta v sobě. No jo, tam ty je ve. Originál ten, ty ve, tak to musím ještě předělat. Jo, origo žigu. No. Voda je připravená. Tak ono taky tohoto je ještě starší verze mapy, ale ono ty jsi to asi neupravoval pak, víš. Ne. Tady mám vrata na hovno, koukám, ty vole. Tam
vyjeli až do toho, do Zítky, no ty kráso, to je hnus ta mapa. To není běhání nebo je? Je. Jak se přidáváš ještě, aby se běžel rychleji? 1, 2, 3. Jo. A už tě vidím. No, se škrábu. Jú. Ono to s tím má co dělat, ty. No. Čmeláček tady je. Bzz. No, vidíš ho. To máš si ve starvolové. Ozar. Hoď, hoď lano, musíš tě táhnout, ty. Sebevrach, tyjo. Chvátám, už jsem tam měl být. Teď začnu předjíždět auto a určitě proti vyjede další. Hezky. Prý, povedl si. A mě to nebrzdí. A brzdí. Tyjo, ten traktor má co dělat, tyjo. Koukám. Ta nemá kolize. Kde je ten trigger? Tady někde jaksi. Jo. Jsem tam. Jo. Jebe se voda. Musím tě říct, zamrzla voda. Myslím, že bys zeru projel klidně. Jak tady jsou koleje už, tak je to dobrý. A jak se znám, tak bych se tam někde šprejcnul. Šprejc. Wow, voda. Se mi taky povedou u BPSky do ní zahučet, do vody. Jo. No. Protože jsem měl od BPSky vlastně jako bych v té hlavní silnici. Aha. Se začuměl na televizi a koukám, že jsem ve vodě, ty. No teda ty seš. No.
jsem to za chvilku. Jo. Tam se nic nevyrábí, tam je jenom výkup. Jsem tu, ty už jsi to nasypal? No jo. Ty vole, to je fofr. Jsem si to vyzkoušel, jak se s tím jezdí. Aha. To je stroj, tyjo. To teda.
se to taky strojí. No já jsem se všimnul. Stopka na stopka. Já vysledoval, jestli si vemeš tu tatu nebo ne. Ne, ale já jsem koukal, že tam je i ta i korba normální, že tam má na agrovku. Je to možný, je no, někde, ale už si to... Je tam někde agro máme. Vlastně to by se musel změnit vlastně, ne. A ona tam někde byla asi zaparkovaná jenom, ne? Ne, to máš vlastně se změní, veď. Normální strojky, jo, to máš na to. Jo, myslíš ten rám. Nebo teď se jsem jistý, člověče, bych asi kecal, ty vole, asi ne takhle. Koukám, že jsi tomu nechal maják na to, viď? Hraz jdu s majákem z toho. No vlastně jo, mi se to líbí takhle to, jo. Jo, teď jo. To vůbec trefíš, co? Což to trefím, ale... Má to malou kapacitu, viď? Full? No. Já jsem vzal něco malýho, abych si něco většího. Tam toho moc nedal, ty. Chceš něco jinýho? Ne, se vyčkej, přemýšlím, s čím bych to. Tam by to vždycky šel použít ještě v lagu, viď, jako. Jo by, no. Tak já, máme... já vezu 10,5, kolik ty naložíš ty? 50? Ty vole, ty jako z hlavy neřekl. Myslím, že něco kolem 40. Se podívám. Mám kapacitu 47. Já se vyhnu tomu autu a se trefil značku, ty vole. Dobrý, jo. Pěkný, pěkný. Žígu zasranej, viď. No, Jindřichu ne, hele. Nemá by si se zahrát. Kde ty jedeš? Já jedu zpátky už. Kudy mám? K tobě. Proti mě? Jo. Jo, už tě vidím. Hala, nech toho, jo. Ajzl. Co to je vůl, on ne taky, ty vole. Žiješ? Jo, jedu dál. A já jsem čekal, jestli se spadnu až dolů, ty. Ne. Já jsem doufal, že zůstaneš furt ve svým pruhu, no, až no, já těsně to, před tebou. Je mi to jasný, jo. No. No to se nelíbí Sumcovi, když mu toho to dělám, ty. No, se nedivím. Sumec se příznivě z reálného hraní. No. Tady budeš vlastně i s tím předjíždět, tyjo. Tady mě, než se to rozjede, tyjo, tak budeš už přede mnou.
si zrovna říkám, že možná jo, no. No. Denisy, ty vole, teď jsem, ah, trefil, zase jsem čet komentáře. Ty Tatra, Tatra, to je stejná vlastně, co unikla. Asi není. Jenom, není asi. Jenom jedna. Základ je stejný, no. Jako VIP nejsou, ale sehnat se už taky nedají, protože MIG nikomu už neposílá, takže asi tak. A už si nakládáš, tak jsem tě nestih, vidíš to. Kecale. Tak co? Stihnu to? Tyvo, tady je provoz teď. A jo. Bůhému. Kam jsi to tam krosil pěkně? Ze široka, do té zatáčky. No jo. Jsou tam vidět stopy. Ty vole. No. Dobrý, no. Mě to nějak rozhodilo, kurňa, na to nevidím, nebo co, nevím řídit. Tak do to běhl ze široka, ty. Jsem se tak auta, rozhodil jsem si ten. Jo. Oh. Ček se zrubí. Zase jsem se jim umal na auto. Jo. Těch auta nějak moc. No. Ty jezdí do práce. Jo, v půl desátý, jo. To víš třeba, jo. Asi ještě vemu něco většího.
A Matýsek je dobrý. To jo. Ty jsi prvěl zkus ten strom? Ne, já jsem se mu těsně vyhnul, ty vole. No, 3150 kilo jenom. Nic moc teda. Máte se zase vrhu zpátky. No ještě fajn. No vidíš. To tady už je ta upravená verze nebo ne? Už tady mám tu cestu okolo. Měla být veď, veď. Myslím, že jo. Jo, myslím, že jo, je tam. Offline, ty vole. Tam, ty jo, že najdu offline. Zase jede. Já už jsem to pustil. Jo. Proč, ty vole? Nevím. To je mrcha. To já všechno odpojuje. Na to kouk akorát 3, tak je to dobrý, jeden seš ty. Ho. Něco koupit? Co? Ty tam chceš něco koupit, nebo si si vybereš z toho, co máme? Asi si vyberu z toho, co máme, si myslím. Já jsem ještě nedojel. Když budeš u toho, tak řekni, já skočím do toho, Lomera, naložím tě. Jak jsi daleko? Jsem řekl u Madety. Aha. Že už jsem kousíč. Ejo. Madeta. Šla do světa. Šta co je, co tě? Nevím, že to takhle blbne, tě. Když jako necháš jako plyn, aby to furt jelo, tak stejně se to prejc.
Dávaj na to MPčko v tý 19. To taky. Uvidíme, jaký bude. Procent. Tyba, ty jsi z té louky udělal pole tady. No, protože jsem tam pustil toho pomocníka, on mi tam věl. S tím kuhem. On mi to tam začal vorat, debil, tyjo. Tak jsem s tou udělal pole. Dobře, no. Tak jo, no. Koukám do jelouka, říkám, tyjo, tady není, tyjo. Oh. No. Takže mi to přeboral, idiot, tyjo. Měl jsem rád do držky. No. Jsem mu přijel přes tu cestu a pak už jezdil jenom tam, tyjo. Říkám, to snad není možný, tyjo. Co, vybral jsi něco? Ne, my tady totiž nemáme. Jo, to je ono. Myslím, že máme tu korbu, ale on tady není. Kou. Máme jenom to si lážní, víš, na tu Tatru. No ono, ještě nějaké ty korby jsou. Počkej, jako myslíš koupenou? Jo, oni jsou půjčený, počkej, oni jsou půjčený. Jo, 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 už to vidím. Kde pak je? Korba agro. Kde pak se fláká? Myslím, že bude někde na statku, ale kde nevím. Jo, no, u kravína. Ne. Tak je tak debilně složená v tom. Pod přístřežkem, dobrý. Ještě teda. Tatru. Do tyhle silážní korby bych řepu asi nedával, ne? To bychom strhli. Kodá to tam můžeš. No, to tam podle mě nepatří, ne? Co? Jako, není to za nám dobrý, ale jde to tam, no. A nebo... Abys mohl jít návěs, viď? Co na prodejně? Bys nepůjčil. On by možná šel, no. Čekej. Konec, jestli to má ve vlekách, anebo tam pod tím svým. Jo, má, mík nemá návěs, takže bys musel vzít návěs. Jo, on má vlastně jenom na tu benzínu, viď. Bych bys měl Frigla, anebo Krampe, jo. Krampe je 59. Krampe a asi by to musel být asi ten man, ten je rychlejší.
Tatra jezdí jenom, kolik to, kolik to jde tobě? To jezdí 60. Jo, a kdo jde Tatru? Chceš Tatru, jo. Ten má ten toho Fenixe. Barvě mám nechat, jaký jsou. Klidně, to je jedno, na to kašli. Chceš k tomu co? Ten Grampera věc. A ne, jo, to nic, už je tady. Ty já vždycky zapomínu, že tam je ta spíčená brzda. Ty vole, on se musí nafoukat. No to si děláš prdel. Jo. Ty no. A on to nafoukalo docela rychle. Jo, nafoukalo se to rychle, to bylo nějak klikat, jo, nevím, jestli flákne. No, to až připojíš návěs, tak se to bude foukat dál. Nefouká se nic. Ale ubyl ti vzduch. A ten poznám, kde je vzduch. Taková ta zelená lajna, co je vedle toho. Jo, už to vidím. Vchází duch? Ne, hulem. Chvátám, chvátám. Co? Tady když vyjíždí z toho cukrovaru, tak je tady ten konec hlavní silnice značka. Jo, se špejstný. Jo, a jí kolikrát přehlídnutý. Ty to máš tak, jako dá se říct, v reálu, no. To taky odváží kamionama. Tak na to, že by stáli na tom, že by stáli na silnici. Na silnici, jo. A ještě půl metru jiná stavby.
Jo, proč to takhle blbne? To já nevím, tě. Jsi daleko? Půjdu tam. Kať to ještě naložím. Zastavuji ještě na statku. Jsi na statku? Ale že jsem se stavoval ještě na statku. Proč? To uvidíš. Ty vole, jsi za ten autonomní? Ty kráva. Uvidíte, co jste ještě neviděli. Jo, to jezdí úplně samo. To je sám, samotinká, samička, sameček. Ty vole. Robotický stroj, ty kráva. Hej, zaparkuj tady zmetku. Akorát je tam blbý, že tam je vidět tvoje jméno. No to je ono. Tak když tam najdeš víc, tak to zase nebere to pod tím, viď? Moc. No to pak jakoby spadne, víš, takže... Jo. To zajímavý, no. Já zajímavý, že se točí přední kola a zadní ne, tyjo. Mám takový pocit, že to mám. To by mě hrvoty ty zadní, já jsem tam neměl štěty. To bylo. To bych ty najel. No to bylo. Jsi plnej. Jo. Pronásleduje psychorobotku pro nás. To je asi rychlejší, veď, ty hejzle. Ne, mě to jezdí 50. Nekecej.
Mám pade. Já mám 64 teď. A budu doufat, že do kopce ti to net nebude táhnout. Ale mě potřeboval by tam nebo nějaký auto zrovna, no, jako teď. To mesíčku, jo. Ne, to teď se zrovna. Jo. Dobrý. Chtěli by se naučit jezdit rovně. Cože jsi se? Popřel v auto. Jo. Lehce. Ty vole, nebo ještě na tři, ty. To letí. Nebo co? Že bude čtvrt na tři. Je furt jedna hodina ještě. No. Ty jo, se asi musí dát pohled zvenku. Jak se trefil na... A už se přijítil, tyjo. No. Robotický stroj, tyjo. Robotický vysílač. No. Tohle psycho, ten stroj, tyjo. No to jo. Bylo. Já vím, že zajímavé, jak v reálu to přepravou po silnici, tyjo. Vlastně on něco takového dělá i New Holland, ale ten tam nechával kabinu. To můžeš i řídit normálně. Jo. Ale Case ne. Case to udělal takhle. Kurva. Co pak? Láky, uspali. Ty, co ještě mladá? Hmm.
Ty vole. No co, když ty, tak i já. Jo, řekná kampaně o tom, odvážet to kamion má. Přesně. Chybí tu řidiči, no. Jako no. V reálu. Mě naložíš, tak nebo... Tak jo, otoč se. Teď to, já tě asi otočím ramenu. Dobrý, asi to, teď rovně jenom. To je místo hudby, jo? Čtyři procenta. Ještě popojď kousek, prosím tě. Jo. Full, viď? Jo. Tatra nezná bratra. Jak je možný, že mi ujíždí? Jsem se rozjel. Pomoc!
kurva, auto. Soráč. Ty vole značka. Prdele, který... Tak čau, no. Tak nic, no. No ty vole, já jsem se o ní upřel ještě jednou, ne? Já bych se ani nedivil, kdybych se někde taky omotal o značku, tyjo. Tyve, jaký nápad dávat značkám kolize, tyve. To jo. Zbytečný. Nebo to chtělo takový ty značky, jako jsou v základní mapě, no, že to musíš srazit. No to jen, že to zase je moc složitý. No, a zase... přibývají polygony navíc, víč. A kdybych tohle vlastně udělal průjezdný, tak ty polygony taky zmizí. To jo. A v 19. No. No. Jestli v 19. nějak udělat budu, tyvo, já se to rozkmitá, tyvo, ten volant. Já si udělám do kontentu nějakou mapku a nevím, jestli budu něco dělat taky. Ti budu držet palce. No. Tyjo, ty už jsi navázený, já se tam postavu, tyjo. Čistí z váhy. Lidi z toho jeden si ty, to je dobrý. No. A nikdo mě, nepíše. Zajímá, kdo tam ještě je, to je. To ne. To je nějaká zítě. To ukazuje tebe. A ty si autonomního bazmeka nechal tady. Jsem mi s tím nechtěl jezdit zpátky. To jako budem závodit, jo, nebo co? Ne, to je jenom na tebe čekám, abys nejel sám. Jo, ty vole, jsem mi zamotal sluchátka, ty vole, kabelu sluchátek, ty vole, do volantu. Tak to jsem měl z první. Aby na tebe bylo vidět. Nechám předjet. Jo. Že proti pojede auto. Tě. Ok, takhle všema čtyřma. Když to klesne na dva, tak to vypnu ten stream. Já jedu dál. Jo, řidič, ten tvrdý chleba má. Ty vole. Co pak? Zase jsem tam neviděl, ne? Za ten horizont, ne? Tam vyřítilo se další auto, ne? Proti mně. No, to je, což jezdí z pohledu kabiny, no. Jako v reálu. Tak já jezdím střídavě.
No, vlastně. Protože nemám odhad, tak... Tak z jaký strany? Tam, jak jedeš, tam zajď pod to. Já to otáčet už nebudu. No jo. No tak kvůli tobě toho se otočím, no teda. To ještě otáš toho k silnici. To myši moc nejde, bo. Chce padat, ona se jak je to už moc v tom vleku, vej. To ne, ale... On se to zasekává na tom, na tý hromadě. Mrcha. Chtělo by to tu ropu asi. Možná je vylepšená. Trošku jinak zajet. Procent. Mám ti sem zajet? Bo, zajedeš. Můžeš, můžeš klidně. Jo. Super, děkuji. Počkám na tebe. Vypadá to, že urezu to do tu poslední fóru a asi na tu pečku. Hahahaha. Kde taky pičově já večekáš, jo? Jo jo, to tam jenom dva, ty jo. Vole, prej. Tě chválím a on na mě vole.
dnešní poslední fůra. No. Do čeho se zapíchnem po cestě? A do značky. A nebo do auta. Nebo do auta. Oh, to říkám, další auto. Šup. No. Ale dva lidi jsou tam, takže já to vypínám. Ale potom nechám, nechám to dojet. Nechám to dojet vlastně. Končí ty vole. Nikdo nic neviděl. Tě zbrzdil, viď? No. A i zlý zrovna se také museli trefit, jo. Ty vole, ty vole! Ty vole. On mi předjel. Jsem chtěl říct dobrý značky, jsem se vyhnul a já to nadspadl do strumu, ty vole. Viděl jsem tě v prcátku. No. No, vidím tě, ale blbě v tom zrcátku, třeba bych se sednul níž, jakoby. Hmm. To je blbý, že ty zrcátka nejdou štelovat, viď? U těch umodovaných jo, člověče. Umodovaných jo, ale základu ne, no. Co to v 19. vymyslí? Mohli by, no. Tak složitá funkce to není, ty, aby to nešlo. Rostlináře, to je pravda. No. Jsem říčem přede, ta zase značka, tylo. O, ty vole. Jak jsem se na tu váhu netrefil, tylo. No, když se na to trefíš, blbě, tak ona ji nezváží. O, ale zvážilo to ještě. To nechám stát tady. Hmm. Jak jezdí profík? Co jak jezdí profík? Jasně. Ty jako profík. Jsem hodno profík. Takže jo. No. Takže díky všem za pozornost. No. Všem dvou. Všem dvou, no. Mějte se pěkně. A možná někdy zase příště. Na shledanou. Pa, pa.